Pražská muzejní noc je obrovská každoroční akce, při které se zadarmo otevírají skoro všechna pražská muzea. Paradoxně ale organizátory nejsou jenom ta muzea, ale také dopravní podnik, který do nich vypravuje autobusy. To by ještě tak zvláštní nebylo. Ale co třeba to, že všechny se schází na jednom přestupním bodě na Staroměstské? No ale nechci si stěžovat. Z dopravního hlediska je to jedna z nejzajímavějších událostí za celý rok. Vážení diváci, užijte si následující reportáž. Na videu z minulého roku, které jste také mohli vidět na Metrobusu, jsme si ukázali ty nejzajímavější linky, které tu jezdí. Takže dneska logicky zbyl čas na ty méně zajímavé. Nejdřív si ale ukážeme, co se od minula změnilo. Stejně jako minulý rok je centrální přestup organizován na Staroměstské. Jezdí odtud třeba linka 1 na Vítkov, která se od minula vůbec nezměnila. Také odtud odjíždí nezměněná linka 2 do Troji. Stejná zůstala i linka 3 na Vyšehrad. Podobně dopadla i linka 6, která sice změnila polohu svého nástupiště, ale nezměnila svoji trasu na letecké muzeum a zámek ve Střenicích. 4 směr Hradčanské náměstí zůstala také stejná, akorát 5 jezdí nyní až přes Švandovo divadlo. Bez změny zůstala i 7 na Národní zemědělské a technické muzeum. Změna ovšem postihla 10, která byla zrušena a na obruh Hvězda byla prodloužena 8 z Davidské a na Švandovo divadlo 5, jak už jsme říkali. V nezměněné trase jezdí linka 9 s konečnou zastávkou Albertov. A dokonce zůstala ve stejné podobě i 207 na Ohradu. Tak třeba 7, to jezdí přes Malostranskou a Letnou na zastávku Muzejní a potom se vrací letenským tunelem zpátky na Staroměstskou. Muzejní, to je takovej úplně typický krásný název pro dočasně zřízenou zastávku u Národního technického muzea, ale shodou okolností je tady skutečně ulice, která se jmenuje Muzejní. Autobus tady pak zastaví na zastávce a obrací se objezdem kolem Velké zelené plochy a zpátky. Na téhle lince je zajímavé, že v předchozím roce jezdila úplně strašně narvaná. To v tomhle roce neplatí a já si nejsem jistý, jestli to tím, že tady jezdí cestujících míň, nebo byla posílená. Jednička jezdí ze Staroměstské na Vítkov. Vtip je v tom, že vede přesně po trase 207. To znamená, že obslouží některá muzea u Florence a potom až těsně před ohradou odbočí a jede na kopec k Národnímu památníku. Zde se zastávka taky v posledních letech posouvala a dneska stojí poměrně daleko od památníku a díky tomu si řidiči můžou vybrat, jestli se otočí přes parkoviště, anebo pojedou až k fontáně a tam si můžou vybrat, jestli pojedou doleva nebo doprava. Trojka je kloubová linka, která jezdí ze Staroměstské rovnou na magistrálu a pak už jenom přes hlavní nádraží IP Pavlovu a Karlov do velice významné lokality zvané Vyšehrad. Zastávka je před kongresovým centrem a potom se autobus otočí po velkém kruhovém objezdu a jede zpátky. Zajímavý ale je, že přestože jezdí kloubovej, tak tam za stolik cestující není, takže otázka je, jestli by se ty klouby neměly nasadit třeba radši na 9, která jezdí plná.
Jak by se to tak dalo jako shrnout? Celkově mi přijde, že je tady méně lidí než minule. Nebo jezdí víc spojů? Nebo jsou nějak líp spočítaný? Každopádně je to jako vždycky zajímavá dopravní akce, kterou vám můžu rozhodně i na příští rok doporučit. Stejně tak budeme rádi, pokud budete sledovat naše další videa, nebo pokud dáte nějaký komentář k tomuhle videu, protože z toho máme vždycky nějakou radost. Děkujeme vám za sledování a ahoj!